Neblíží se sobotní derby, vyvolává to v tobě vzpomínky na dvouroké staré utkání se Spartou, které se rozhodlo svým gólem? Vzpomínky to samozřejmě vyvolává, protože to člověk nezažije každou chvíli takovýhle krásný vzpomínky, takže já bych byl hrozně rád, kdyby se nám povedlo něco podobného. Těším se moc, jak jsem předpokládal, stadion bude vyprodaný. Věřím tomu, že fanoušci obou týmů poženou své týmy vpřed, že budou fandit sportovně a moje přání je, aby po zápase se mluvil hlavně o fotbale. Cítím se dobře, těším se na to. Možno, těším se jako na každý zápas, ale teraz je taky specifický, kdy hrajeme proti Spartu, hrajeme derby doma, takže těším se na atmosféru a na divákov a na nás. To nejkrásnější zápas roku, takže to člověk se na to těší, přijde plný stadion, pro lidi je to taky samozřejmě nejlepší zápas, takže bylo to jeden z důvodů, proč jsem člověk jde, že? S chanami jsme se bavili o to už s pár hráči, lebo to těž to je jich prvý derby a úplně těšíme se normálně, lebo úplně je určitě jiná atmosféra jako jiné zápasy a myslím si a doufám, že tu je plný stadion a bude všechno super. Očekávám emoce, očekávám kvalitní výkony, enormní nasazení, očekávám rychlou hru, věřím tomu, že budou dramatický souboje na obou dvou stranách. Přál bych si, aby ten šťastnější na konci jsme byli my. Tak já očekám hlavně boj, protože když si vzpomínám na ty poslední derby, tak moc hezký fotbal to nebyl a většinou to byl boj nahoru a dolů, takže teď si myslím, že teď samozřejmě ta Sparta je tak v trošku jiné situaci, když jsem viděl některé zápasy, tak hrajou velice dobře, takže je možný, že v některých fázích zápasů, že budou držet víc míč, ale od nás čekám prostě výkon na samé hranici našich možností.